Takže čau, já jsem Lambušek a dneska tu máme vychytávky Ládi Hrušky. Ne, dělám si z vás jenom srandu, dneska tu máme další vaření. Budeme vařit velikonoční salát a prosím, intro. Tak teda já jsem tady zase a dneska budeme teda vařit ten velikonoční salát. Mám tady z Velikonoc vajíčka, mám tady mimoně, mám tu mimoně, ještě nějaký další vajíčka a uvaříme si z toho velikonoční salát. Takže ingredience na to máme 4 vajíčka, jo, pak tady máme majolku a okurky. No to by bylo, no zkusíme to dát dohromady a budeme to zase dávat do misky, tak jdeme na to. Naklepeme si vajíčko, aby to líp šlo loupat. Máme si tady tu misku. Tak voloupem si vajíčko. Jak to nejde voloupat? Upírdula. Tak už to jde. Musí to trošku nakypřit, aby to chytlo ten letní vánek. Aby to bylo prostě... Jo, a na stole musí být čisto, jak už znáte. Už to tam. Ale bez kořápek to musí být. Rozumíte? Žloudek, vidíš to tam. Tak, voloupeme si to dál. Žloutky ne, ale nevadí, hodíme to tam. Třeba, kdyby to někdo jedl, kdyby to někomu chutnalo. Prostě to voloupete. A bez kořápky joudové. Na stole musí být čisto. Na stole musí být čisto. Dneska tu mám jenom takovýhle nožíček maličkej. Velký nemám. Ještě jedno vajíčko, koukejte, takový hezký. Ani se mi nechce rozbět. Jo, to je tak hezký. Teď už není. Vloupeme to do mističky. Jo, laskavě lidi, nesmíte, ježiš. Tak, musí to být čistý. Musíme to mít tady uklizený. Trošku nakypříme, aby to šlo líp loupat. No to bude pošušňáníčko. To bude dobrý. Dali byste si, co? Tak voloup, Ježíši Kriste. Vidíš to tam. Koukejte. Žloudek nežerem. Ten je hnusnej. Alebo nedám ho tam. Koukejte, takhle to musíte právě nakypřit, aby to mělo tu správní lesní chuť. A nakonec mimoň. Ne, já nechci zemřít. A musíš smrde. Ne, já nechci zemřít, ale chceš. Tak, rozsekli jsme ho vejpůl. Mimoň jednoho. Tak, hodíš to do mísy. Tyjo, to jsme to rozsekali. Na pána jsme to dali. Na pána. Tak, další vajíčka. Tak. Hezky to tam dáme. Musíme to loupat do té misky, aby jsme pak tady neměli moc velký bordel, mně by se to nechtělo sbírat. Je to jasný?
No, asi tam dáme jenom 3 vajíčka, že jo, týpci. Jo? OK. OK. Neřvi na mě, já říkám, že je tam dáme prostě. A bude podle mě, protože je to můj salát. Máš nějaký problém, frajere? Tak se hodí vyřešit. Tak to takhle vezmeme a hodíš to do piče. Tyhle, tady je bordel. Stůl za 5 litrů a hnedka je špinavej. Ježiši Kriste, no. To je jedno, tak to dáme bokem. A teď, jo, počkej, ještě nůž potřebujeme. Koukejte. Uděláme takhle si trošku. Ježiši, tady máme ještě skořápku. Hodíš to do piče. Tak, musíš to takhle vyšťavit. Musí to chytnout, tu barvu to musí chytnout, rozumíte? Rozumíte? To musíte takhle krásně vyšťavit, aby to mělo prostě takovou ten elán, aby to mělo. Bude to tlustý jako Helena Pavlovská. To by takhle krásný, dobrý, takhle to musíte. A koukejte, už to má takovou tu chuť. No, už to vypadá dobře. Takhle to zamícháte. Tak, takhle, tak. Trochu to nabodáte, aby to mělo ten správný elán. Tak a teď si tam dáme, tady mám majolku Hellmann's reklama, prostě největší reklama. Prostě Hellmann's, největší reklama. Prostě originál majonéza. Originál. To je prostě originální. To je nejlepší. Největší reklama. Tak, poslouchejte. Ten zvuk, jak to udělal. Ta voní. Sledovali. Ještě jsem vám něco zapomněl říct. Mám tu novýho hosta, Zuzanku. Zuzí, pojď sem. Tady má svýho vepříka. Tady mám Zuzanku, mýho pejska. Ona byla celá dobu schovaná, veď. Tak, chtěli jsme tou tatárkou, jestli dovolíte, ochutnám to první. Tak to ochutnáš ty, jo. Ochutnej. Dobrý je to, tak asi pejskovi to chutná, tak nám to bude chutnat taky. Ne, Zuzanko, otřeme to, aby jsme s tím pak mohli jíst, kecám, nedám to do pusy. Pejskovi to chutnalo, vidíš, Zuzí? Jo, ještě jsem vám chtěl říct, že tu mám ještě pórek, dáme do toho, do salátu, ještě pórek tam dáme, jo, přesně tak, slyšíte? Pórek. Není to polorajch, ale pórek. Víš, co to je? Pórek. To je pórek, ne přece. Ne, žádnej polorajch. Jo, takže ještě tam nebudeme dávat tu tatárku, ale dáme si tam pórek. Nakrájíme si ho na jemné a hlavně rovnoměrné plátky. Že jo, Zuzanko? Ty nevidíš. Rovnoměrné plátky. Ježiši, tady s tím to nejde krájit. Sorry lidi, ale musíme to nakrájit s tím, protože tím velkým sekáčem to nejde. Takže tu musíme nakrájet takhle rovnoměrné, bohužel to musíme nakrájet růčo. Ne, aby jsme to rozsekali. Takhle si to nějak nakrájete, to je úplně jedno. Že jo, Zuzko? Ano, no vidíte. To je jedno, jak na kábel nějaký kábel. No a vlastně tam měla být cibule místo toho, jenže já nemám cibuli někde. Nekoupil jsem. Tak tam dáme, stačí tam, když tam dáte pórek, to je skoro to samý.
V podstatě to samé. Koukejte, jak to má krásnou barvu. Takovou zeleno-bílou. Takovou krásnou letní barvu. To bude chutnat pejskovi. To bude pochutina. Bude pochutina. Tak, teď si vezmeme teda tu lžičku. Mám tu jinou. Tu špinavou jsem někam zahodil. Tak. Počkej, abyste to nějak viděli, musím to nějak navnadit. To málem vysypal. Abyste to viděli. Dáte tam tak 2 lžičky, 2 malé lžičky. Nevím, jak malý, čajový, nebo já nevím, co to je. No, to tam pořádně. Okoštujete, no a teď to jenom zamícháme. Ne, ještě bych zapomněl. Vlastně ještě tam musíme dát, tam máme, okurku, tady máme přece ty okurky, helmán, cerklama, ne, kecám, to je jenom tak. Máme tu krájený okurky, mám je už nakrájený, domácí. Musím je vylovit z té konzervy, nebo jak se tomu nadává. Tě vylez ven, kurník. No. Stačí tak 2 nebo 3, viď Zuzka? Zuzanko. Tady mám pejska, je krásnej. Že je, Zuzko? Nemůžeme to vyndat. Kurňa. Tak, jsem to polil. Vylízej to. Vylíž to. Hanem, vylízej to. Jsem to tady vylil. Na křeslo. Nevadí. Tak teď si je nakrájíme. Počkej, mohli bychom. Ježiši, já jsem seknul i víčko. Nevadí. Víčko dáme na stranu. Tak, to máme nasekaný. A koukej, jak jsme se už učili v minulém vaření, tak nás to podebereš a valí to. No, musí to valit. To je rána, viď, Zuzanko se slekla. No, to je jedno, to máme, co jsme tam zapomněli dát lidi? Nic, teď to jenom zamícháme vlastně. Takhle to zamícháme, všechno. Promícháme, zamícháme, přemícháme. Jak myslíte, že to bude chutnat? Koukejte, jakou to má krásnou barvu. Ale teď si fakt nedělám srandu, teď to má fakt krásnou barvu, lidi. To musíte uznat, kámo. To musíte uznat, teď to má fakt krásnou barvu. To je i škoda vyhodit normálně. Normálně, teď to má fakt krásnou barvu, koukejte. Vidíš to? Čekuješ to? Tak teď... Tak, to musíme to pořádně promíchat. To je jako stroj, to je prostě jako stroj, jako ve firmě. Tak, je to probodaný, ještě to nakypčíme. Tak, hele, koukejte, jakou to má barvu, to je přesně to, co chceme. Tak a jestli dovolíte, ochutnám to první. Musím si trochu upravit kameru. Takže máme salát už hotovej a jdem ho ochutnat. Jestli dovolíte, ochutnám to první. To je dobrý. Hebel. Chtěl by to nějaký koření. A jinak je to fakt dobrý. Já se s váma loučím a čau čau.